Ahoj, jmenuji se Šárka Peková, někteří mě asi znáte a tohle je první díl vlogu se Šárkou na fotbal. Dnes odstartovalo první kolo jarní části Headligy a já jako reportérka Bohemky jdu samozřejmě do dělíčku podpořit Klokany. Kubo, jak dneska vidíš tento zápas? Myslíš si, že Bohemka vyhraje? Tak to doufám. Jaký ty budeš výsledek? 2-1 pro Bohemku. Tak to si plásnem, protože já taky. Dneska je opravdu zima, je asi tak -1 nebo -2 stupňů, takže jsme se s klukama schovali do takzvaného Schmeichel kabinetu. Jsem tady společně s Tomášem a s Honzou. Honza je redaktor Bohemky a právě píše online přenosy. Kluci, jak to dneska vidíte? Pro Bohemku 1-0. Co ty, Honzo? 2-1. Já taky typuju 2-1, dělej, high five. No tak uvidíme. Necháme se překvapit, ale já samozřejmě věřím, že dneska moji kluci vyhrajou, tak uvidíme. A takhle se mi podařilo natočit penaltu Dominika Maška. Lidi, opravdu nechápu, jak jsem tohle dokázala, ale zkrátka to nejde otočit. Dnes to ale není všechno, jelikož jsme se tady společně s Benžím připravili překvapení pro malého fotbalistu Honzu Šálka, který dnes slaví narozeniny. Benží, are you ready? Yeah. Can we go? Yeah, sure. All right, so let's go. Ty miluješ Benjiho, takže společně s Benji jsme se připravili překvapení po době. A moje dva kávče a přímo od Rusu trošku poměrně, takže jsme tam třeba slavili Liberec, Teplice, Spartu, Slávy. Ty jsi dneska dal jako jediný branku, proměnil si penaltu, navíc se ti povedla příprava, tak jak se cítíš? Tak je super, že jsme hlavně zvládli ten zápas, získali jsme 3 body a ten gól je jenom taková odměna za tu práci v té přípravě a jsme hrozně šťastní, že se nám to povedlo a že jsme takhle dobře vstoupili do toho hra. Jak se ti dneska hrálo? Někdo říkal, že terén byl nic moc? No, tak je to první zápas, po té zimě to hřiště asi dostalo zabrat trošku, takže to bylo taky těžký, hodně soubojový, ale byli jsme šťastnější, no, dali jsme jeden gól a o ten jsme to Brno porazili a asi jsme si to i trošku zasloužili. Myslím si, že jsme hlavně v první půli byli lepší a v druhé půli jsme přijeli tu branku a pak už jsme to nějak ubojovali. Co by se vzkázal fanouškům Bohemky do dalšího zápasu? Tak za prvý bych jim chtěl poděkovat, že zase vytvořili skvělou atmosféru dneska, byli skvělí jako vždycky a chtěl bych jim vzkázat a těch, co nejvíc přijde na Slávy nás podpořit a že společně snad vybojujeme nějaký dobrý výsledek. Super, díky moc a ať se ti daří. Děkuji.
Klokani dneska vyhráli 1-0. Můj tip byl sice 2-1, ale to vůbec nevadí. Důležité je, že 3 body zůstaly doma v Dělíčku. Příští týden plánuji jít v neděli do Edenu na zápas Slávie Bohemka, tak doufám, že se tam uvidíme. Je úplně jedno, jestli faníte Slávii nebo Bohemce. Zkrátka přijďte a vytvořte skvělou atmosféru. Tak se vidíme tam a těším se na další videoblog. Ahoj!